I dneska ký tam jak idiota. Co děláš? Jsem mimo. Ten kokot. Hej, to je Usain Bolt, kámo, úplně prastejný. Kaj chce za What's gázu. the right? What's the left? I want to decide. Tam bude někdo, ne? Nějaký zombík. Jdem tam. Jak to skipnu, vole. Já lockpikuju. To je zmrt. Ty mu říkáš, že lockpiknout, nebo to prostě dělá jeden a jeden? Jeden, jeden, jeden. You took is junk. What? It's fake. Where did you get this from, Bahir? But it's skipped. I need a doctor. Hurry. No, ani nenecháme domluvit, ale chudáka. Better have a look at this. Ježiš, to je tato, tohle to... Jak jí to přiletělo? Jak jí to přiletělo z ruky? No jo no, Mara, Mara Ninja i to takhle dál. Má snadný přístup k těm práškům. Pro ten malý zmrt na baseballku v ruce, vole, mě řekni ještě. To není baseballka, to je klacek. Tak klacek, vole. No, lepší, že drží klacek a ne své péro, vole. Já mu tam chodit mít drsňák, ne? Chodí, no. The slums maybe, but the slums aren't safe. It's no place for my family. And I found a way out. You mean out of the slums? Bla, bla, bla. No, Maru, ve dveřích, vole. Borec, vole. Tady k Bugu, tady to je šílené. Co se, vole? Jak to děláš? Jako... já to byl taky. A jdeme na to. One step right, one step left. Kokoty. Maru, pojď sem už. On si totiž čte ty typy, víš, co mu tam píše. Já třeba na rozdíl od tebe. To mám, vole, z toho. Skill? Skill? Nemáš, já to taky nemám. Tohle je za skill, tohle je ze skill. Jo, to je agility, aha, ten první, ne, hned. No. Jo. No a tak četl jsi to, ne, jakože co dostaneš no. Tím skillem. No samozřejmě. No. Tady je rabbit, ne, a pak neví ho. A vím všechno, vole. Jo. Tak sválně, australská řeka na 7. Ty víš, ty kokot, bo. Víš, jo? To byl vtip jeden takovej, bo, tam je práce 12. Ty kokot. Ty jsi kokot, vole. Ty jsi, promiň, ty jsi kokot. Tady je ten kokot. Tak kam? Maro, ninja. Jdem tamhle, vole. Na vás 7. Tak checkpointem. Jak to skáče, kokot? Mandály, ty. Já jsem si připravte se, připravte se, jo. Na já co? Se kam nemůžu portnout. Jak to? Já jsem čekal, že se budu moct portnout. Mám nějakou krabičku. Ty bys se jenom portoval, vole, běhej, běhej. A až teď se můžu portnout. A proč se nikdo nekliknul na toho typka, když jo, jo. Plakají. Vy jste hovada. Ach, jo. Dělej, kurva! Deseš, co tam děláš? Co děláš s tím? Mám krabičku! A to nemůže. Co to tu krádeš, vole? Ty zloděj, vole. Můžeme zabít tady ty buzeranty parkouristy. No asi jo. Hej! Kary. Zvíňa, vole. Ty kokot, já jsem si to zemral. To je pičus. Tak je musím zabít asi, no. Kde? Tady je jeden zmrt. Tahle uličce tady někde. Neuhýbej mi. Mrtva. Jo, už. Dobré. A cigára u sebe, čupka kuřová. Jako airdrop jsem našel, jo, ale... Jo, tady, tak to tady musíme vyčistit asi, ne, u toho dropu. Nebo ne? Jak to ho tam kopou, vole, jako tam mlátí jednoho borce, jo. Já on furt žije. Vidím, to no. Já do něj buší, vole. Jo, už to tě... Tak já budu agent specialist. To bude dobrý. Já budu voják. Já budu taky urban explorer, to je... Ne, to nebudeš. Tak já budu, počkej, ten special agent teda.
Tak já budu Special Angel. Kurva, tak už si vyber, ale. Tak co budeš? Mně se líbí opa. No, tak opa nemůžeš mít na jednu. That's about it. Bye.